So, meine liebe Johanna und alle Abenteuer und Ritter, moje milá dcerunko Johanko a všichni rytíři, tohle to je císař Barbarossa, německý hlavní císař a tady je jeho kůň. Tady jsem já, rytíř Pavlos, jedu a nemějte strach, všichni vás ochráním a budeme zase obnovovat ty starý kraje a ty starý duše rytířských dob, jo. Takhle je ten císař. Jeho kůň měl jenom čtyři nohy, ale měl 8 těch nohou. To je tady děta ten bolí, který strávil polovinu svého života v sedle, jo. Takže, tak to je.